chráněnou. And that euro's failure will bring down the European Union. A že pád eura by způsobil pád celé Evropské unie. But instead of a weak, dysfunctional European monetary union, ale místo toho, aby jsme měli nefunkční, slabou Evropskou monetární unii, every nation in Europe should go back to being independent nation state republic. Každý evropský národ by se měl vrátit zpátky a stát se národní republikou nezávislou. Which Charles de Gaulle called Europe of the Fatherlands. Již naši rodiče nazývali naši vlastní. Charles de Gaulle to nazýval Evropou vlastní. Ano. Charles de Gaulle. To nazýval Evropou vlastní. Díky. Truth always lies in the higher order of processes. Pravda vždycky leží ve vyšších sférách. A true sovereignty lies not in popular opinion. Ta opravdová nezávislost neleží řekněme v populárním nebo v popularitě, but in the creative powers of the individual human mind. Ale v tom, že každé individuum má svůj kreativní mysl. Until we can bring mankind into the age of reason. A dokud se nám nepodaří vrátit člověka k téhle podstatě, history will be shaped in actuality. Tak historie nám bude vytvářet dnešek. Not by the wills of masses of humanity. Ne díky jakoby vůli mas po lidství, but by the mere handful of people, by a small number of people. Ano, ale pouze jakoby vůli několika málo lidí. Who for purposes of good or evil, kteří pro účely dobra a zla steer the fate of mankind, řídí víru lidstva, as herds of cows are steered to and from the pasture. Jako krávy jsou vedeny na pastvu a zpátky. And occasionally also to the slaughterhouse. A občas taky na porážku. I will stop now. Thank you very much. Děkuji. Daniel, thank you very much for your speech, and I think it's a great chance for questions. Takže myslím si, že bude prostor určitě pro otázky, takže tam vzadu. Hi, I'm a refugee from the United States. Welcome. I've been here for 3.5 years. I do financial market analysis. You made a comment about how somehow in 2005 it was decided to run up the price of oil to 147 and then crack it down to 30. Now I do technical analysis, I do Elliott wave analysis, which I don't know if you're familiar with. Are you familiar with Elliott waves? I'm not familiar, I'm not an expert, but I know what it is. Okay. How is it that they somehow can set all of this up, schedule it to run up the price of oil to, let's say, to break apart the Chinese, run it down to break down the Russians, when there are people who know how to trade those markets and keep up with it and make money. So not necessarily the big banks, but theoretically people like myself. Hopefully people like myself. You want to know how I will translate the question. So how can we read what they're doing? It's more of a natural cycle of how people's moods move up and down, and maybe the power elite are able to read that and ride with it. Já jenom shrnu v češtině krátce tu otázku. Otázka je na tom, jak bylo možné v tom roce 2005 naplánovat pohyb ceny ropy při nebo v té chvíli, kdy funguje trh, který je ovládán spíše pocity a náladami než čímkoliv jiným. Okay. I can answer. Yeah. No, we'll do the same thing. One sentence at a time. First of all, there's nothing in economics which requires us to have a business cycle crisis. Předně bych řekl, že v ekonomice není žádná potřeba takzvaných cyklických krizí. This doesn't come from the economy, it comes from politics.
Tohle nepochází z ekonomie, ale z politiky. So in the economy you have two conflicting forces. In the economy you have two conflicting forces. Takže ekonomika má dvě síly, které jdou proti sobě. And these are the forces of a national economy. To jsou síly národní ekonomiky. I'm talking about, the entrepreneurs, the little business people, Podnikatelé a obchodníci v těch zemích. people who actually produce. Lidé, kteří de facto produkují. These are professionals with interest in science, with interest in technological To progress. jsou profesionálové ve vědě, ve výzkumu, v pokroku. And these are also the people who rally, to save the nation in times of crisis. A tyhle lidé se snaží, aby odvrátili tuhletu krizi. So that's their interest. They want to make things better. To znamená, jejich zájem je udělat věci lepší. Because they want to increase productivity to have a better life. Protože chtějí zvýšit produktivitu pro lepší život. And you can call these social forces of national economy. A můžeme tomu říkat sociální síly v národní ekonomice. Now, the parasite, on the other hand, is the financial oligarchy. Na druhé straně proti tomu stojí finanční oligarchie, Which today exists as the clone of the Venetian nobility. která dodnes existuje jako klon tyhle šlechty benátský. And of course they control the central banking system, they control private financial institutions, they control... Který kontroluje centrální bankovní systém, finanční instituce. They exert great and corrupting power. Pojímá korupční síly a moc. Which it then uses to extract usury from the real economy. Který potom používají, aby vytáhli from the real economy. Usury. From the real economy. Ano, který provádějí lichvu na té reální ekonomice. And as these people become richer in times of prosperity. A jak tyhle lidé se stávají bohatšími, the rate at which they, suck blood increases. To znamená rychlost, s jakým vysávají tu reálnou ekonomiku, se zvětšuje. And at a certain point, the amount of rent, interest charges, a v jistém bodě všechny úroky, poplatky a další s tím spojené záležitosti charges on the economy become, very large. Se stávají velkým kusem té ekonomiky. And so the flow of wealth, takže tok toho bohatství from production doesn't flow back into society. Který je od té produkce, neteče zpátky do té společnosti. But instead flows into the assets of these financial oligarchs. Ale místo toho teče do majetku těch oligarchů. Who are much too wealthy for their, financial or personal good. Kteří v podstatě jsou daleko víc bohatší, než potřebují pro svou jako osobní potřebu. And therefore we have a crisis. A to je důvod, proč je krize. And in former times when national security was a matter of issue, a dříve, když národní bezpečnost byla tématem, you would have depression or periodic recessions, bychom měli deprese a periodické recese, which were entirely the result of the interest, které byly v podstatě výsledkem zájmu of these parasitical societies which sit on top. Těch lidí, kteří stojí nahoře. Whether you're talking in Europe or the United States. Jedno je to v Evropě nebo v Americe. Okay, and that's the financial oligarchy. Což je tahle finanční oligarchie. Let me make another comment. I'm going to have to leave soon because I have to meet my wife. Okay. Okay. I came from the same territory that pretty much Rockefeller came from. I lived in New England for 30 years. New York did 10 years in New York. Go ahead, translate. Otherwise, musí brzo odejít, nicméně říká, že pochází ze stejné oblasti jako Rockefeller. I've lived and interfaced with people at the ground level, not those Bilderbergers up top. A setkával jsem se s lidmi na té spodní úrovni, ne s Bilderbergerem. I see no difference in the behavior pattern of the people that I went to school with, that I worked with in America. No difference from
those people down below, the managers, the workers, the classmates, to the people that we have been talking about. A že nevidí žádný rozdíl mezi chováním lidí, kteří jsou dole a kteří jsou nahoře. Okay. They're psychopaths. Jsou psychopaté. They are not developed, they never got that real education. Jsou to psychopaté, kteří nikdy nedostali vzdělání a nikdy se nerozvinuli. They're children. Jsou to děti. Children, they're toddlers, under 2 years old. Méně než 2 roky. Okay? They are in positions where they have no business being in. A tyhle se nacházejí ve funkcích, kde vůbec není myslitelné, že by měly být. Now, what are we going to do about it? First of all, one, how are we going to fight? Two, how do we make ourselves immune? Because we have, our bodies have immune systems. Takže otázka je, jak proti tomu budeme bojovat, nebo co s tím hodláme udělat. Druhá otázka je, jak se staneme proti tomu imunní, protože naše těla mají imunní systém. We have immune systems. We can, we can maintain our spiritual and mental health. Čili můžeme sami udržovat naši duchovní a mentální zdraví. And we can resist and throw out those people. We do not have to buy into. A můžeme odporovat a prostě ty lidi sama vyhodit. We don't have to buy in. We do not have to accept. Čili nemusíme to od nich brát a nemusíme to akceptovat. For example, it is not just the Nazis that were funded by the Americans. To nejsou pouze nacisti, kteří byli financováni s Amerikou, ale jsou to i komunisti. And Mao Zedong. Now, it's interesting, Daniel, that you made it. You said, okay, we're going to wreck the Chinese, wreck the Russians. Ano, můžeme porazit Číňany a Rusy. Yeah, we can be on top. So this is, as I say, this is not something that just came out of Venice, that came out of Protestant cults. Takže to není nic, co by přišlo tamhle z Benátek nebo z nějakých klubů. Takže otázka je, jak budeme bojovat, jak budeme odolávat. First of all, you can start out by turning television off. Takže první věc, co můžeme udělat, je vypnout televizi. Yeah,